Dominiko, jsme na Playboy Party. Jak vzpomínáte na dobu, kdy vy jste byla playmate? No, já jsem to zrovna počítala, nevím, jestli se tím můžu pochlubit, ale v roce 2008 jsem byla českou playmate a 2012 slovenskou, no, takže to utíká ten čas. A když, jestli teda sledujete Playboy nebo současný třeba playmate nějak, vnímáte nějak, jako, že se to třeba stylově změnilo, nebo jak se vám líbí vlastně holky, které teďka bývají na titulkách nebo uvnitř plátku? No, přiznám se, že si Playboy teda dobu fakt nekupuju. Ne, že bych se nerada podívala na hezký ženský, to jako to já tomu fandím, jo, mládí vpřed, ale jako jde to s dobou, jako ty fotky mají úplně jiný styl, jiný grády, ten styling prostě je úplně jako o ničem jiným než před 10 lety, takže to jde s dobou, takže je to v pořádku. A kdybyste dostala teďka nabídku objevit se znova na titulce, šla byste do toho? No já myslím, že se nemám za co stydět, tak třeba i jo. Přece jenom jste maminka a jak vlastně přistupujete k nějakému odhalování třeba doma? Chodíte před synem doma nahý? Jo, tohle jako fakt jako doma neřešíme, naopak, že jo, Adam a Eva chodili na zísa, tak je to ta příroda, takže jakoby doma prostě v tom kruhu rodiny před synem vůbec to neřešíme normálně. Máme rádi nahotu. Takže co se týče třeba, já vím, že syn je maličkej, ale co se týče prostě jako sexuality a tak, budete, řekněme, otevření? Ježiš, tak to nevím, tak na to je asi ještě čas, to jsou jako otázky dost brzo, ale tak jako jsme moderní rodiče, takže jako budeme se umět určitě bavit o čemkoliv. A jak si vůbec užíváte mateřství? Kdy vlastně jde syn do školky? Už chodí? Ne, ještě je malej. Už chodí? Syn bude za rok a půl do školy, takže... Už do školy? Ježíš Maria, to hrozně uteklo. No, utíká to hrozně, já si to užívám, my jsme vlastně pořád společně. Věnujeme se mu, je to úžasný a pak právě tak, když se právě vyvenčím v nějaké společnosti, tak jsem vždycky jakoby ráda, že člověk trošku vypne. A jak se vůbec těší syn do školy, když říkáte, že to bude za rok vlastně? Tak už to nějak vnímá, že ho to čeká? No tak on vlastně je ve školce, kde jsou i starší děti a nyní se tam učí jako a mají předškolní přípravu. Takže on když už třeba po obídku nespinká, tak jakoby tam sedí s nima, maluje si a vnímá to. Takže kolikrát to zmíní, že už se třeba i do té školy těší. No tak uvidíme, jak to půjde. No a nepřemýšleli jste o tom, že byste rozšířili rodinu? Je, to je citlivý téma, já už se na druhý dítě necítím, takže to úplně jako nevidím, ale můj partner by asi jako chtěl, ale tak jako diskutujeme, ale spíš říkám, že ne. A jaký máte vlastně teďka pracovní povinnosti? Přece jenom je začátek roku 2023, tak co vás všechno čeká letos? Tak já se furt jakoby nějak objevuju někde ještě jako veřejně, takže občas nějaký akce, samozřejmě modeling už ne, jakože bych chodila přehlídky, to už přenechám mladším. Ale furt ještě jakoby podnikám, vlastně podnikala jsem i během těhotenství a i během mateřství, takže furt se věnuju podnikání vlastně hlavně v oboru nějakých realita designu. A vypadáte perfektně, máte nádherný šaty, jak se udržujete? Děkuju, šaty mám z butiku Ecitante a cítím se v nich hrozně skvěle, jak se třpítí, myslím si, že dnešní dress code jsem jako vychytala, musím se pochválit. No a jak se udržuju, je fakt, že jakoby asi jsem na nejlepší váze, jako jsem kdy byla a hrozně mě baví cvičení. Vlastně teď, jak už syn chodí plně do školky, tak mám časy na sebe, takže než se jdu věnovat práci, tak opravdu ráno se zacvičím. Takže můžu říct, že třeba 3x-4x do týdne cvičím. A má syn třeba i nějaký jako kroužky nebo cvičí třeba s váma? Vedete ho ke sportu? No tak jestli chcete vyprávět o tom, kolik má syn kroužku, tak to budeme hodně dlouho. Někdy si říkám, že toho nemá moc, ale zatím je to v té fázi, že ho všechno baví, takže samozřejmě to nechávám na něm, kdyby řekl ne, tak dost. Ale hraje hokej, hraje fotbal, chodí na gymnastiku, chodí tancovat, má rugby, má tenis, plavání, keramiku, všechny možné kroužky, něco ve školce, něco má teda i s námi jako s rodičema, nebo že ho dovážíme na ty kroužky, ale je to tak, že teď je v tom věku, kdy 4 roky a dál prostě zkouší ty děti všechno a oni si pak vyborou, vytřídí se to. To je ale úžasný, to nám tady roste malý sportovec nadějný. No jako... Tatínek říká, že o Eliánovi ještě uslyšíme, no tak necháme se překvapit.